Dobrý večer, vážení přátelé, protože už je večer, už tady ve studiu musím svítit, takže to už je večer, léto máme zřejmě pryč. Dnešním hostem je po nějakém čase ekonom, pan docent Radim Valenčík, matematik a glosátor, takže pane docente, vítejte, přeju vám krásný dobrý večer, i když je venku tma a deštivo, a doufám, že se vám tady na vlnách Svobodného rádia Studia Beta bude zase líbit. Ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer všem, kteří poslouchají, a hlavně se těším potom v té druhé části, ať už přemýšlejí teďka, co se mě zeptají na jejich dotazy, kritiku a podobně. Jinak z hlediska toho, že přece jenom už všichni zaznamenali, že ten večer už začíná v tuto dobu, tak to je proto, že nejrychleji se zkracuje den kolem rovnodennosti podzimní, což je toho 23. září přibližně, takže připravme se na to, že se blížíme do doby, kdy budeme na vlastní oči vidět denně, že se ten den zkracuje o 5-6 minut, což je poměrně rychle. No, ono to je vidět, že teďka právě jak je zataženo, že už tady musím ve studiu svítit, co jsem ještě nemusel minulý týden. Tak, v první řadě. Pane docente, dočetl jsem se na mainstreamu, že Česká republika je na tom, co se týče růstu a ekonomiky, nejhůře z celé Evropské unie. Máme nejnižší růst, v podstatě ten růst tady není, máme nejvyšší inflaci a tato neumětelská vláda si s tím neumí poradit, kromě toho, že připravuje, k tomu se dostaneme v další části, ten balíček odrbávající lidi, tak už se obrátila na nějaké ekonomy, na nějaké poradce, a který by jim měli radit, jak z toho ven. Tak co říkáte na to, že my jsme na tom zásluhou této vlády, a to není nikoho jiného vina, nejhůře v celé Evropské unii. Jenom taková maličká... No, tak já jsem na to... Bulharsko je na tom líp, než jsme na tom my. Ano, to je pravda. A já jsem byl šokován, když jsem četl článek na Novinkách, který měl titulek Nervozita v naší zemi je důsledkem ruské agrese, řekl Fiala. Doporučuji ten článek všem k přečtení, je to na Novinkách, Právu to bylo také vytištěno. Bylo na to spoustu ohlasů, myslím si, že ne všichni trefili řebiček na hlavičku. Ta vláda se chlubila, jak se zasloužila o vlast. Začalo to výrokem Fialy. Rok, který máme za sebou, byl mimořádně náročný. Česko stálo v čele Rady EU v situaci, kdy Ukrajina i celé západní společenství čelí ruské agresi. Tady je potřeba říct jednu věc, že v době, kdy Česko předsedalo Radě EU, tak u nás byla největší inflace, nejvíce vzrostly ceny surovin, nejvíce jsme se ekonomicky izolovali od zemí, se kterými jsme měli tradiční vztahy, a začal nejrychlejší úpadek ze všech zemí v Evropské unii. To začalo v době předsednictví Evropské unie. Neboli jinými slovy, zatímco normální vlády, každá normální vláda lobuje za svoji zemi, tak naše vláda využila nebo zneužila tohoto období, aby co nejvíce potopila naši zemi. Ano. Je to vláda, která je nepřátelská vůči našemu státu, je nepřátelská vůči na státu. Je to vláda, a já to budu znovu a znovu opakovat a doložím to při jakékoliv diskuzi na toto téma. Je to vláda lidí, kteří jsou morálně i intelektuálně vyprázdnění, vůbec neví, o čem v současném světě jde, nechají se řídit pokyny současné moci. Nedávno jsem na toto téma poskytl rozhovor Parlamentním listům. A ani nejsou schopni domyslet důsledky svých rozhodnutí. V té vládě byli od počátku jenom dva lidé, kteří měli určitou sebereflexi, určitý nadhled, určité chápání věcí v širším kontextu. A to byl Jurečka, který ještě loni hájil poměrně rozumnou cestu reformy penzijního systému, ale pak ztratil veškeré zábrany a pohřbil sebe i svoji stranu tím, že začal destruovat penzijní systém v těch aspektech, které jsou základem
obecné sounáležitosti jakékoliv společnosti, jakékoliv pospolitosti, nikoli jenom mezigenerační. A druhý člověk, který byl schopen vnímat věci z nadhledu, je ten, kterého se snaží dneska dočistit, který už má žlutou kartu a některým to nestačí a volají po červené, tak to je Blažek. Jinak je to vláda intelektuálně i morálně vyprázdněných osob, které jsou horší než kterákoliv vláda protektorátní. A to nejenom ve smyslu toho, že i všechny protektorátní vlády se snažily nějakým způsobem dělat politiku možného a hájit české zájmy, zatímco tato vláda se angažuje v tom, aby dokonce podkopávala ty reprezentanty zemí EU, kteří se snaží hájit francouzské nebo jiné národní zájmy, tak ona je okamžitě podkopává, kdo to sleduje, tak to musí vidět. Ale ona dokonce připravuje situaci, kdy zatímco protektorátní vlády byla od počátku dohoda, že naši vojáci nebudou nasazeni na východní frontě, a to i v období Heydrichiády hájili příslušné vlády, tak tato vláda dělá všechno pro to, aby nás vtáhla do války přímo, aby dokonce lidé povinně museli nastupovat do války. To je bohužel situace a já si myslím, že ta vláda není ani schopná domýšlet důsledky toho, co dělá. My jsme o tom měli nedávno velkou diskuzi v rámci pěstování vize. Neboli bych řekl asi toto. Zatímco se vláda chlubí, co pro nás udělala, by bylo možné říct, že by měla říct toto. Aktivně jsme se podíleli na tom, že Evropská unie se nechá vtáhnout do konfliktu s Ruskem a izoluje se od Číny. Tím se dostáváme na periferii světového ekonomického dění a zaostáváme za zeměnými, které jsme ještě přednedávnem považovali za zaostalými v roli nejužitečnějších poskoků USA upadající velmoci s vetřelcem globální moci v institucionálním systému v těle. Nejen blokujeme sebezáchranné aktivity, které občas někteří EU politici projevují, ale dostáváme naši zemi do nejhlubší ekonomické i politické izolace a následného úpadku v dějinách. Takže občané, připravte se na to, že bude hůř a hůř, až bude situace kritická, pokusíme se vstoupit do války s plnou parádou, abychom mohli vyhlásit válečný stav a žádné volby naší pozici prodloužené ruky globální moci nemohly ohrozit. Bohužel taková je situace. Tak a toho teď jste řekl, pane docente, něčeho, čeho já se bojím. Protože tady se programově připravuje panem premiérem Fialou, panem prezidentem Pavlem, český národ na to, a ještě bych dodal i náčelníkem generálního štábu Řehkou, se připravují takové Overtonovo okno na to, že vstoupíme aktivně do té velké nebo do té války. A právě proto se budou a drží se u moci, mocí mermo tato vláda, protože spoléhá na to. Ona ví, že by neměla vůbec žádnou šanci, celá ta pětikolka i u ty voliči už na ní nadávají vlastní. Ale já se, a to je moje otázka, opravdu se obáváte toho, že ve válečném vztahu podle platných legislativ se mohou zrušit volby? No samozřejmě, tak my vlastně kopírujeme v mnoha aspektech vývoj na Ukrajině a tam už se otevřeně mluví o tom, že se zruší volby. Ano, protože by tam měly být prezidentské volby. Ano. Následování. A ti, co si tam nakradli obrovské peníze, tak budou mít volné prostředky, aby mohli si koupit za babku, až se Česko položí tady cokoliv budou chtít. To je jeden ze scénářů, který tady existuje. Je to vidět už na České poště, protože se už tady etabluje pošta Nova, je to ukrajinská pošta a je to pošta státu, který je ve válce de facto, státu, který je rozvrácen, státu, který má nejhorší ekonomickou situaci v Evropě a vůbec snad na světě a ona expanduje do České republiky, protože jim pan Rakušan tady otevřel dveře do kořán a zrušil spoustu těch důležitých poboček. No je to neuvěřitelné, co tomu říkáte? Je potřeba vědět, že na takovém rozvratu, k jakému tam došlo, ještě dávno před, dokonce před Majdanem ještě dávno, tak v takovém rozvratu někteří dokážou zbohatnout neuvěřitelně a jsou potom
schopni ze země, kterou zdevastovali, přejít do další země, kde jsou potom schopni tyto prostředky využít a takhle pokračovat dále. To si už uvědomuje řada evropských politiků, dokonce i v Polsku. Ano, Ta ano. polská politika je z tohoto hlediska zajímavá, protože někteří mohou chápat jako expanzivní a někteří jako obranou, aby nedošlo k tomu, aby vývoj v Polsku následoval vývoj na Ukrajině a Polsko se vůči tomu začalo bránit. Mají tam teď před volbami, uvidíme, co z toho vzejde, ale je vidět, že Polsko zatím přece jenom má institucionální struktury, které jsou schopny hájit zájem této země. Podobně jako Maďarsko, byť i ten Vyšehrad se hodně rozkládá, na Slovensku probíhá svým způsobem skrytá válka nejenom policajtu a válka přesahující až téměř na hranu občanské války. Jsme ve velmi složité situaci v současné době. Jsme ve velmi složité a nebezpečné situaci. To je taky pravda. Ale na druhou stranu jsem se dočetl, že, a to taky na mainstreamu, myslím na novinkách, řada evropských zemí posílá do Ruské federace, tedy do Moskvy, dříve odvolané velvyslance, vyslance a tak dále, protože chce navázat s Ruskem normální, obyčejné mezistátní vztahy. To znamená i obchodní a ostatní. Jenom Česká republika snad je výjimkou na světě, protože ruský velvyslanec v Ruské federaci, já si nepamatuju jeho jméno, tak jistě od začátku toho konfliktu sídlí v Praze, není v Rusku, je v Praze a českou ambasádu tam řídí nějaký úředník, protože de facto nefunguje. Takže zatímco Francie, Švédsko a další země tam chtějí posílat, je hodně zemí v Evropě, normální vztahy s Ruskem, a co si budeme povídat, protože na celou Evropu dopadá embargo plynové a ropné a ty státy si uvědomují, že bez nich nepřežijí, tak my tady, paní Pekarovou, jsme se nedávno chlubili, ona se teda chlubila, že jsme na tom velmi dobře, snad nejlépe z celé Evropy, protože jsme se totálně odstřihli od ruských zdrojů energetických. Může toto říct, pane docente, rozumný a rozumně uvažující normální inteligencí obdařený člověk? Ale tak já jsem to definoval přesně. To jsou osoby, které jsou intelektuálně i morálně vyprázdněné, nechají se řídit pokyny cizí moci a nejsou schopny ani reflektovat, tedy uvědomovat si důsledky svých rozhodnutí nebo toho, že se tímto nechají řídit. To je fakt a je to podle mě přesná klasifikace věcí. Ale to bylo přece zřejmé už v době, kdy tato vláda byla v předsednictví Rady Evropy a u nás už tehdy vzrostly ceny surovin nejvíce. Ano. My jsme kupovali stále sovětský plyn, pardon, ruský, stále ruskou ropu, ale kupovali jsme ji přes prostředníky, a totiž nejdráže. A říkali jsme, no, odřídili jsme se od Ruska. Ne, nechali jsme vydělat vyžírky, kteří manipulují touto vládou. A dokonce, což je nejabsurdnější, tak jsme kupovali energetické zdroje, konkrétně elektřinu vyrobenou v naší zemi přes prostředníky, kdy na tom vydělávali druzí. Jo? To je výsledek práce této vlády. A dokud toto lidem nedojde, a dokud nedojde, že tím, že ta vláda je držena současně opravdu globální mocí a je schopná hnát prostřednictvím ní vývoj do krajnosti u nás i tam, kde může působit navenek, tak dokud nepochopíme, že musíme proti tomu postavit něco na způsob mobilizace všech intelektuálních, kulturních sil naší země a bránit se tomuto zlu, no tak se nic nepodaří. Pane docente, co říká, vy jste tady už prohlásil, že je to upadající mocnost, velmoc Spojené státy a v současné době se přihlásilo už, přijal BRICS, přijal dalších 6 členů, ale je tam dalších 30 přihlášek států světa. A já jsem se dočetl, že v případě, že by se do toho BRICSu
ty státy začlenili plnohodnotně, tak to bude tři čtvrtě obyvatel, teda státy představující tři čtvrtě obyvatel z planety. A to by znamenalo konec petrodolaru, konec dolaru jako rezervní měny, co by to mohlo ve světě, v ekonomice způsobit? Kdyby... No, to je nesmírně zajímavá otázka. Já si myslím, že jednu z nejkvalifikovanějších odpovědí, a průběžně to i sleduje, dává Rosťačuba, to je syn bývalého předsedy JZD Slušovice, odhadem to bude tak můj vrstevník, píše nesmírně inteligentní věci, dají se najít. Já sám jsem jeho hlavní materiály na svém blogu přetiskl, takže i tam je možné to najít. Když si dáte moje jméno, tak ho najdete tam i ty články Rosťačuby. Bohužel se to nevysvětluje dostatečně, ale to by měla být věc, kterou měl každý chápat. Podívejte, dolar je světová měna. Vydobil si tuhle tu pozici, zrušil svoji vazbu na zlato už kdysi dávno a ve chvíli, kdy se rozpadl bipolární svět, tak si mohl vytisknout, kolik dolarů chtěl a rozpustit inflaci, která by zůstala lokalizovaná ve Spojených státech, kdyby nebyl světovou měnou, mohl rozpustit do celého světa. Což je obrovská moc, protože to se dá přečistit tak, že já za peníze, které si vytisknu z ničeho, dneska se vlastně ani netisknou, dneska se vyrábějí počítačově jako nuly s nějakým číslem před těma nulama a pouštějí se do toho bankovního světového systému s naprosto nulovými náklady, tak já si mohu koupit jakékoliv suroviny, jakékoliv technologie, dokonce si mohu koupit i duše lidské, že jo, za takové obrovské peníze. Ano. To se potom vládne světu, ale chce to předpokládat vládnou světu, protože je to postaveno na tom, že všichni, kdo budou chtít být bohatí, musí mít svá aktiva v dolarech, jinak budou podezřelí, neumožní se jim, aby fungovali v tom systému, aby všechny suroviny se kupovaly v dolar, aby všechny banky měly dolarové rezervy a podobně. Čili musím mít zaručeno, že to volné tištění dolaru nespůsobí inflaci ve vlastní zemi, protože ta by to neunesla, ale rozpustí se do celého světa. To se samozřejmě v určité době přestalo líbit, protože tady tuhle hru není tak obtížné prokouknout. Že? A zejména si uvědomili, v určitých dobách, kdy Spojené státy začaly vyhlašovat různé sankce, protože víte, ty velké finanční částky v dolarech, ty lze velmi snadno odříznout, ty lze snadno sledovat a říct, prostě tyhle ty účty vlastní ti, kteří porušují lidská práva nebo dělají jiný lumpárny, že jo, a tyhle ty dolary z nich neutratí nikdo ani korunu. Jo? V tu chvíli si ti, kteří si nahrabali, a když se podíváme na ten BRICS, tak tam jsou nejrůznější režimy. Že jo? To je tak široká paleta režimů, včetně těch, u nich nebudeme úplně nekriticky podezírat, že jsou skutečně stvořené, ten jejich úspěch je stvořen tím, že jsou to všechno anděle. Tak začali uvažovat, že potřebují mít uložené majetky také v aktivech, na které Amerika nedosáhne, neboli že musí vzniknout alternativní systém, a to ze dvou důvodů, aby svět nebyl mocenský monopolární, protože co si budeme povídat, Spojené státy nezvládly tuhle roli. Svět mohl být mnohem dál, mnohem klidnější, kdyby Spojené státy dělali tu politiku, kdy měli monopol moci globální. No nezvládly tu svoji roli, to přece je empirický fakt. Naopak, od určité doby ta snaha držet globální moc monopolně vedla k destrukci světa, k obrovským obětem, k rizikům, které dneska znamenají možnost vypuknutí světové války a podobně. Prostě Spojené státy, jak už říkám s tím vetřelcem v těle, nezvládly svoji pozici. Takže některé země začaly uvažovat, jak vytvořit mezi sebou vztahy a vytvořit alternativu, jak obchodování, kam se nebude rozpouštět inflace ze Spojených států a tak, aby vznikla aktiva, která nebudou záležet na vůli Spojených států.
A šlo to zejména nikoli přes masové hnutí zdola, ale přes oligarchické struktury často i pochybených lidí s pochybnými parametry. Že jo? Tak si vezmeme, já nechci vádět Saudskou Arábii, ona také dosáhla určitých úspěchů v řadě věcí, ale, nebo Jihoafrickou republiku a podobně. A teď je snaha vytvořit určitou alternativu. Ale nemůžeme si myslet, že to znamená okamžitou nějakou polarizaci světa vyhrocenou, protože vžijeme se do pozice těch, kteří skutečně těmi obrovskými prostředky disponují. Oni na jedné straně nechtějí ztratit ta aktiva, která mají v dolarech, na druhé straně nechcou mít jenom všechno v dolarech, ale čím víc přetáhnu z těch aktiv, z dolaru do tvorby alternativních aktiv, tím zužuji ten prostor pro emitování dolarů, na kterém stojí veškerá moc Spojených států, protože z toho platím vlastní armádu, z toho korumpují politiky a podobně. Takže tam je tato složitá hra. Jak bude probíhat, uvidíme. Určitě ti aktéři té hry nejsou dostatečně racionální a ani nemají takové morální předpoklady, aby zvládali optimálně. Čili musíme počítat s dost výraznými turbulencemi. Ale dojde nepochybně k tomu, že ten svět se stane vícepolárním, že role dolaru a zejména těch, kteří se ho budou držet co nejdéle, tak bude slábnout. A samozřejmě, že když už nebudou moc Spojené státy, respektive ten vetřelec, který ho vládá, poroučet všem, tak budou se snažit přenést ty problémy na ty nejslabší, což jsme v daném případě my na ráně. Potom se o ty, kteří se o to zasloužili, postarají, tak asi jako Spojené státy postarali o svoji rezidenturu v době, když utíkali z Vietnamu. Takže já bych vůbec neměl klidné spaní u těch, co se angažují v jejich prospěch u nás. A teďka do této doby jdeme. Doufám, že to vysvětlí aspoň trošku srozumitelně. Ano, jdeme do té doby. Ono to, v podstatě ta dedolarizace země koule, tak to prohlásil při svém novoročním projevu Vladimír Putin už asi v roce 2018 nebo 2017, tak a pořád to postupuje. Ale co se bude dít, tak ještě další věc, pane docente. Největší vlastník dolarových zásob je dneska Čína, která je, řekl bych, hlavním aspektem toho BRICSu nebo hlavním ekonomickým hybatelem, hlavním postavou a přitom má největší rezervy právě v dolarech, i když si je snaží snižovat, snaží se jich zbavit, co s nimi bude dělat? No, takhle Čína má jednu obrovskou výhodu z tohoto hlediska. Že zatímco třeba v Rusku, a projevuje se to v tom vnitropolitickém vývoji, to vlastnictví dolarů je lokalizováno na konkrétní soukromé osoby, které jsou tím pádem obrovsky vydíratelné. Že? Protože každou z nich je možné individuálně vydírat tím, že mají tu packu v té vydatabané tykvi a drží tam ten balík dolarových bankovek. No to není balík, to jsou peníze tak velké, že se nám o nich nesní. Jo? Tak ten dluh je státní v Číně. A to znamená, že je možné s ním racionálně se chovat. V podstatě za určitých podmínek by se čínská ekonomika nezroutila, kdyby odepsala všechny ty dolary. Ale ona je schopná podstatným způsobem přispívat k racionálnímu vymanění se světa z toho monopolarismu, a to i pokud se týká oběživa. Čili na jedné straně ona těmito rezervami drží dolar pod krkem, vyfutrovává s tím svoji vlastní měnu, o jejíž pozici bude usilovat, aby byla jednou z těch dalších měn. Já si myslím, že se vytvoří nějaký vyvážený systém a je schopná i bránit určitým excesům, aby náhodou nedošlo k válce nebo finančnímu krachu. Málo kdo si uvědomuje, že Čína tím, že je země na vzestupu, ona vidí svoji perspektivu, vidí svoji šanci, ví, že ještě na ní nemá, ale že k ní doroste a že v současné době nemá konkurenta,
tak nespěchá a snaží se tohle, ten složitý proces, kterým bude procházet celý svět, tak nějakým způsobem co nejvíce uregulovat. Tím si Čínu neidealizuju, ale jenom říkám, že to, že ona vlastní ten dolar, tak to jí právě umožňuje tuto pozici. Proto také třeba i Indie jí poskytuje určitou, já bych tak řekl, důvěru. Ty vztahy také nebyly nikdy optimální v téhle struktuře. A podle mě zejména Čína je zatím úspěchem toho rozšíření BRICSu, protože se předpokládalo, že Spojené státy udělají všechno pro to, aby ten BRIC se nerozšířoval, aby prodemonstrovali svoji moc, dokonce tam poslali skvěle fungující mozek ve stoletém těle Henry Kissingera, který dělal, co mohl, a možná, že dokonce vyjedná něco rozumného, že mu některé z těchto věcí došly, protože to je opravdu politik par excellence. To jenom opravdu negramot, který v podstatě nedostudoval řádné vysokoškolské vzdělání a ani ta jeho finální práce nesplňovala takové parametry, aby se dalo považovat to, že se poctivě dotkla akademické půdy, může říct, Čína se stále více stává nejen konkurentem, ale především systémovým rivalem, který se snaží změnit světový řád podle svých představ. No teď to je dobře, ten světový řád, to jsme si řekli, že prohnil. Teď cituji v té první části, teď cituji ministra zahraničí. A ty jsou často neslučitelné s těmi našemi, no s tou roli naší vlády, která přispívá k eskalování napětí a k izolaci Česka, k jeho propadu historicky nevídanému. Rostoucí asertivita až agresivita Pekingu pro nás představuje ohrožení a přináší rizika, ne? Znamená pro nás příležitosti obchodování, no ale my je všechny pohřbíváme nějakými nesmyslnými akcemi s Tchaj-wanem, který Čína považuje stejně za svůj část a který je na to připravený. Jo? To je tak nekvalifikované. To, že se snaží vrátit velvyslance do Ruska některé země, tak to je ještě úplně jinak. Dneska se v předklonu předcházejí před Čínou většina těch hlavních zemí v Evropské unii. A my tady děláme úplně zoufalou, nekvalifikovanou, hloupou, sebevražednou politiku lidma, který nedorostli proto, ani aby řídili ani základní organizaci Svazu mládeže za minulého režimu. Ano, je to pravda, protože ač byl pan Vystrčil, tak to předseda Senátu a paní Pekarová, tak to předsedkyně sněmovny, to znamená druhý a čtvrtý nejvyšší ústavní činitel, mezi nimi je prezident, tak ti dneska sklízí to ovoce, že tam lezli na Tchaj-wan. Pan Vysečil prohlásil, já jsem Tchaj-wanes, parafrázoval velikána Johna Fitzgeralda Kennedyho, takovýhle tajterlik. No a co se stalo? Tchaj-wan tady chtěl u nás původně vybudovat fabriku na čipy, ale kvůli vysokým cenám energie, kterou my doma, jak jste správně řekl, vyrábíme za lacino, pak ji za barterovou cenu prodáváme někam na burzu, nic z toho nemáme a pak ji draze kupujeme a naši lidi z toho chudnou. Tak kvůli tomu ten Tchaj-wan to udělal v Německu, kde jsou ty fabriky a ty dotované. A co prohlásila Tchaj-wankyně paní Pekarová? No, vždyť to není náš neúspěch, že teď u nás nebude ta fabrika vybudovaná. Vždyť bude jenom 30 kilometrů za hranicema. Co no, si tato dáma? Ano, zrovna tak, jako můžeme nakupovat 30 kilometrů za hranice do Polska, když u nás... Přesně tak, ano, ano. To jsou lidé, kteří... No, ne, já nebudu používat jako adjektiva, ale ještě jeden příklad. Já jsem byl na posledních třech kongresech světových teorie her. Teorie her se považuje za nejnoblesnější disciplínu neformálně, je to matematika aplikovaná mimo jiné na společenské dění. Vždycky je tam několik nobelistů a jsou to nesmírně významné. A dostal jsem se tam i do kontaktu s Číňanama.
A zajímavé bylo, vždycky to mě překvapovalo, že byl Číňan a Tchajvanec. A ten Číňan se choval vždycky k tomu Tchajvanci jako starší bratr, protože on měl americkou univerzitu, kdežto ten Tchajvanec ji neměl vždycky. Teda pozor, nebyli to původní Tchajvanci, to byli také Číňané, ale ti, kteří odešli na, právě na ten Tchajvan, že jo, s Čangajškem ve své době. Ano, ano. A já jsem se ptal, tak z legrace, já jsem celkem dopředu věděl, jaká bude odpověď, tak jsem se ptal vždycky těch Číňanů, a vy se nebojíte, že máte kontakty? My jsme dávno domluveni prostě. No tady, jistě. To my jenom tak hrajeme na venek, jenom tak pro blbečky, ale to tady jde o to, aby jsme z té pozice vytěžili maximum, protože my jsme jeden národ, my jsme jedna Čína. Ano, jo? Ano. A ti Tchajvanci se to, jo, tam přece pro Čínu není, jo, jak říká Lipavský, snaha o silové sjednocení s Tchajvanem, to je nesmysl. Co dělá ta Čína? Jako náš tisk byl zaplavovaný tím, jak Čína manévruje kolem toho Tchajvanu a podobně. No, tak to je tak, že Čína ví, že ještě dneska vojenský, kdyby došlo ke globálnímu střetu se Spojenými státy, tak na ten ještě nemá. Jo, to ještě nedorostla do toho. Ale má, aby ustála takovýto konflikt v partnerství s Ruskem. Proto Čína má zájem, aby se Rusko udrželo, aby oslábl přiměřeně, aby nebylo významnějším konkurentem, ale aby mohlo dejchat do té doby, než ta pozice Číny narostá, než se vytvoří ten Metternichovský multipolární svět. Mimo jiné, když mluvím o Metternichovi, tak on byl první politik, který přišel po zkušenostech z napoleonských válek s tím, jak je potřeba vyvažovat ambice kohokoliv, aby nedošlo k tragédii ve velkém měřítku, když stejně to nakonec dopadne, že se všichni sjednotí proti tomu, kdo se snaží mít monopol moci, tak on byl prvním moderním politikem, který se snažil konstruovat multipolární svět. A Čína je pro takovýto model. Čína nechce nést zodpovědnost za to, aby byla monopolem, protože to všichni dneska vidí, že tady takováhle pozice ničí tu zemi, která si ji přisvojí. Že jo. Tak a v tuto dobu, místo aby jsme se snažili mít efektivní vztahy s Čínou, tak my nejenom, že budeme dupat po Rusku, my jsme takový hrdinové a takový siláci, že si to, tak my budeme ještě dupat po Číně. A když vyroste ještě další země, no tak budeme dupat i po ní. Já teda čekám, když se taky, protože do toho se ještě zamontovala dneska nejlidnatější země světa, to je Indie, která se samozřejmě součástí BRICSu, a takže se urovnali i ty pohraniční rozmíšky s Čínou, myslím Indie. A tak jsem zvědavý, pane docente, kdy se tady pan Lipavský a naše vláda pustí ještě i do Indie? No, teď o tom právě mluvím. Tam je potřeba vědět, že Indie má jednak to, že je nejlidnatější, jednak to, že má skutečně velmi levnou pracovní sílu využitelnou i v oblasti vyšších technologií, jinak velmi podstatná část v obrovské masce mluví perfektně anglicky, což je taky obrovská výhoda v současném světě. Má talent, a to historický, protože Indie měla v dějinách vždycky vysoký stupeň rozvoje matematiky, která o vyspělosti zemi rozhoduje. A Indie je nepochybně zemí na vzestupu, podle mě Čína s ní počítá jako právě s jedním z těch architektů toho. A já se nebojím říct, já jsem vlastenecký v tom smyslu, že ten Metternich patří do toho českého prostředí svým způsobem. Aspoň je pohřbený v těch plasech. A semka utekl, když mu bylo nejhůř v tom 48. roce. Tak, a on se cítil být podstatně Čechem. A když byl v Kunžvartu starostou, tak byl velmi spokojen a byl měl větší radost, než když byl kancléřem. Že? Jenom musím připomenout,
pane docente, moc. Že mluvíte o roku 1848, aby posluchali. 1848, tak. No samozřejmě, jo, tak to už byl dávno mrtvý, toho února se nedožil. No právě, no ne, to pro naše posluchače, protože ty... No ale on musel z Vídně musel utéct. Ano, já vím. Si tehdy s sebou ani nic vzít. Jo, vzal si sebou manželku, jinak to zase ho chtí, protože on měl určitou, že jo, avantýru velmi, velmi, kterou on velmi prožíval. To velmi zajímavý člověk, že jo, to byl. No, takže Indie má obrovskou výhodu a ono, některé věci jsou symbolicky. Rusko se chtělo vrátit zase do toho, do té soutěže o měsíc. Ta je dost významná, měsíc bude hrát dost významnou roli. Pokud přežijeme v těch nejbližších několik málo desítek let. A prostě se jim nepodařilo přistání na tom jižním pólu, Číně předtím skvěle, ještě s využitím těch Lagrangeových bodů, což je i matematicky obrovský úspěch. A zatímco Indie přistála naprosto v pohodě se svým modulem. Minulý týden. To má symbolický význam, jo? To určitě byla obrovská ťavka pro Rusko a je potřeba vidět, že Rusko má takovou nešťastnou pozici dneska. Já říkal a budu říkat, že prostě Putin byl dotlačen k té agresi vůči Ukrajině, že to bylo svinstvo a podrazy ze strany zejména zmanipulované jeho vedení Evropské unie, že tam si Merklová udělala věc, kterou asi do smrti nebude mít klid z toho, co udělala a přiznala se k tomu. A čili se dostal do velmi nešťastné pozice, ale je to země, která má obrovské vnitřní problémy, které i pozorujeme. Ale tam je jedna věc. My se musíme dívat na Rusko na to z hlediska těch nejširších mas. Jestli si někdo porcuje Rusko nebo chce vytunelovat nějakým způsobem, tak se hrozně mýlí, protože to Rusko má obrovskou vnitřní sjednocovací sílu zdola, zejména pod vnějším tlakem. Ano, a ta o sobě dává vědět. Čili tam může docházet k nejrůznějším věcem, ale tuto sílu sjednocování zdola i vůči zlodějům ve vlastní zemi, tak tu prostě tak snadno narušit nelze. Zeptám se teď, co všechno při té, řekněme, geopolitické změně financí, tedy dedolarizaci, jak to všechno bude souviset s eurem a s naší korunou? No, to se mě zeptali také v parlamentních listech, nechci jim dělat reklamu přes konkurenční ten, že jo? Ale ne, já si naopak domnívám, že je důležité, aby lidé vnímali jak video, tak mluvené slovo, tak tištěné slovo a vnímali ty politické a informace ze všech těchto pramenů. Tak tam jsem dostal otázku, jak vidím perspektivu eura a já jsem tam řekl něco takového, že ta otázka tak neúplně zní, že nejde ani o to, kdy vezmeme euro, protože než vůbec technicky bude možné realizovat akce přijetí eura, tak euro bude mít takové problémy, že se zapomene na to, že otázka přijetí eura vůbec stojí. To jsem řekl velmi diplomaticky. Jo? Já jenom upozorňuji, že parlamentní ty listy od určitého doby, co se změnil majitel, nečtu, protože už jim nevěřím. No, je to složitější, ale je to pořád určitý ostrůvek svobody. No. Jak já mu to neberu, ale jako už je nečtu zkrátka. Já taky jsem tam mnohem víc kádrován než předtím, ale přece jenom tam jednou za delší dobu mám. Takže oni nemůžou úplně ztratit image. Takže nebudeme se bavit o parlamentní listech, já jenom upozorňuji, že já jsem ten článek nebo ten rozhovor nečetl, takže jsem nevěděl, že se na to ptali. Já se na to ptal, protože mě zajímá, a to v kontextu toho, co tady prohlásila opět ta nejmoudřejší politička historie Čech vůbec od pravěku, paní Pekarová, která řekla, že by Česká republika, a měla samozřejmě podporu od pana Lipavského, že by měla přijmout ještě do konce tohoto volebního mandátu euro, abychom se vyrovnali vyspělým západním zemím. Jo, takže... No já myslím, že velmi brzo budou úplně jiné
otázky, jo, aktuální, že na tohle se poměrně brzy zapomene. Tak a jdeme teď na další problém, který se týká samozřejmě ekonomiky, ale zatímco jsme se bavili teďka o geopolitice ekonomické, která se nás taky samozřejmě dotýká, tak teďka bych se vás zeptal, pane docente, na to, co se nás bude dotýkat přímo nás, všech Čechů, a to doslova a do písmene každého. Na, co říkáte na ten nesmyslný balíček, který bude platit od příštího roku a který nám udělá další průvan v už tak tenkých peněženkách? No tak, já se to pokusím stručně charakterizovat. Je to, kdybych to měl charakterizovat jako hlavním slovem, je to snaha naprosto disparátním, čili nesourodým, nepropojeným způsobem vytáhnout z kapes peníze lidem všude, kde to jde. To je první aspekt. Jo? Většinou, když se dělá nějaký takový manévr, jako jestli si pamatujete ty Klausovy balíčky, že jo, z toho roku 97, tak tam přece jenom byla snaha tomu dát nějakou jednoticí myšlenku. Kdežto toto je Berg de Ber. Ano. A je to koncepčně naprosto nepodložený. Určitě na to zaměstnali spoustu poradců, ale prostě lidé, kteří to dělají, tak je vidět, že to jsou diletanti. Jo? Ne, nejenom, že ta vláda jsou, jak už jsem řekl, morálně, intelektuálně vyprázdněné osoby. Oni ani si neumí najmout. Já si pamatuju, že když jsem celkem okouzlen jako jinoch četl rany Marxovy práce, které tehdy byly mimo jiné zakazovány za minulého režimu, konkrétně ekonomicko-filozofické rukopisy, tak Marx tam měl, že za peníze si může člověk koupit všechno kromě lásky, a on to psal tak téměř licitačně skoro, jako básník, jo, psal, sily chromy koupí si tu cednohou a se rychlejší než kdokoliv, jo, sily ošklivý koupí si nejkrásnější ženu, sily a tak dál pokračoval, jo, a sily hloupý koupí si tu ced poradců. A já vždycky říkám, no, on ten Marx si tehdy nedovedl představit v podmínkách poměrně racionálního Německa v té době, respektive Pruska, tak, že jsou lidé, kteří jsou intelektuálně na tom tak, že ani nejsou schopni rozpoznat, koho si koupit jako poradce. Jo? Takže to jsme v téhle fázi. Tak to je jedna věc. Je to disparátní, nepropojený, svědčí to i o těch, kteří byli najati, aby vyšťourali kde co, že nebyli schopni dát nic konzistentního a zejména něco, co by mělo nějaký další pokračování, nějakou perspektivu změn toho systému. Hlavně se nedotkli těch prvků tunelování ekonomiky těma, kteří jsou nenažraní a budou nenažranější stále víc. Druhý aspekt je, že tato vláda má obrovský problém, a to jsem mluvil i s poměrně rozumnými ekonomy, ale oni mě ze začátku nevěřili, teďka už mě také dávají za pravdu. Ona má problém s cash flow, neboli s tím, aby měla peníze běžně k dispozici, protože musí vyplatit alespoň státní zaměstnance a musí vyplácet i nějaké mandatorní výdaje, i když tady už se téměř necítí vázána, tady už třeba lidi, kteří si prodávají žádost do důchodu, tak to oddaluje a tak dále, tam se ten institucionální systém rozpadá, řeknou, že ztratili ty materiály, nějaké ty žádosti. A dokonce i v případě, že jim ukážete, toto jsme vám dali tehdy, tak jste to ztratili, tak kdo nahradí tu újmu, tak se chovají, jako kdyby byli naprosto nepostižitelní někdy ti úředníci, co jsou tam dosazení, což jsou neuvěřitelný. Ano, Takováhle já arogance vím, nebyla ano. nikdy. Ale tam je problém, že ti, kteří jsem o tom diskutoval, už delší dobu diskutují ten problém s cashflow, tak oni říkají, no, oni můžou vydat pokladniční poukázky, to jsou takové ty za čtvrt nebo za rok splatitelné dluhopisy, které v podstatě kolují uvnitř toho bankovního světa. Jo? No jo, jenomže ta situace je taková, že to, odkud kam to ta vláda vede, tak se celkem ví a dneska se prostě finanční instituce bojí ty pokladniční poukázky.
kupovat. Ta ekonomika, přestože jsme zadluženi jako země jedna z nejméně díky předcházejícím vládám a díky minulému režimu, než je většina evropských zemí, tak nám hrozí default, protože se může stát, že v důsledku toho, že se ví, odkud kam to ta vláda vede, takže se ani nepodaří ani ty čtvrtletní pokladniční poukázky umístit. To je obrovský riziko. Proto oni se snaží získávat finanční toky cash flow ber kde ber, naprosto nekvalifikovaným a drastickým způsobem. Tak oni už sami panem Stanjurou prohlásili, že Češi, jako český národ, je jeden z nejvíce šetřivých národů v Evropě, protože i přesto, a to dodávám já, že máme tady směšně a mizerné mzdy oproti západní Evropě, tak my tady máme jedny z nejvyšších úspor obyvatel vůbec celé Evropské unie. A já se domnívám, a to je moje otázka, pane docente, pan Stanjura o tomhle tomu mluvil a právě jasně říkal, že takovéhle úspory, a jedná se nějak o 1,2 bilionu korun, tak takové úspory nemá snad žádný národ, když teďka mluvím o lidech v Evropské unii. Neútočí oni právě na tyhle ty úspory, aby je zbavili, protože ty lidi se budou snažit udržet ty majetky, protože tady nebude útok jenom na peněženky, ale i na majetky, zvyšováním, neustálým zvyšováním daní z nemovitostí, aby ty úspory rozpustili v těch poplatcích? No, pan Stanjura zapomněl na hlavní faktor, který vede, který určuje sklon k úsporám, tedy tu část, kterou lidé jsou ochotní spořit. To je důvěra v budoucnost a to je důvěra ve vládu. Jestli teďka vzrostl sklon k úsporám, které se budou snažit znárodnit, tak jenom proto, že lidé se bojí, aby vůbec přežili to období, kam nás ta vláda vede. Toto je hlavní ten problém. Jo? To je to hlavní, o co v této chvíli jde. Čili on tady vydává to, co oni zavinili, tím, že nedělají politiku, která by vedla k pozitivním expektacím, vlastně za chybu lidí. My děláme politiku, která vás existenčně ohrožuje a budeme udělat ještě hůř. A vy ti darebáci se zadlužujete, abyste přežili to nejsložitější období, tak vám to vezmeme. Takhle je to potřeba číst. Ano, přesně tak. Já jsem si to taky myslel, že tyhle to všechno je. Teď si to vemte jenom to svinstvo s těmi důchody. Oni teďka ušetří 30 miliard korun jenom tím, že přehodnotili dobu vyplácení toho důchodu, protože teď to bylo, že člověk dostal důchod, který byl placen od třeba, vemu to podle sebe, 10. srpna do 10. září. A v 10. ale takže to bylo překlenovací měsíc. Teďko to chtějí změnit, aby to bylo za měsíc. To znamená, že my dostaneme ty lidé, kteří u mě se bude jednat o 10 dnů, které de facto nedostanu zaplacené, protože já ten důchod dostanu až později a tudíž oni tím ušetří 30 miliard korun. No to je největší zvěrstvo každé vlády, a to se ptám na váš názor taky, pane docente, je, když se útočí na ty nejslabší, kteří se nemohou většinou nějak bránit. A tohle tahle vláda dělá velice ráda. No, jenomže to je právě ten obrovský problém, ke kterému to přivedlo. Ono to zdánlivě vypadá, že aby jsme vyřešili ten fatální problém s tím cash flow, když tady hrozí, že se přiznáme, že vedeme zemi k defaultu, tak to uděláme tímhle způsobem. Ale Jurečkovi se to vrátilo jako bumerang a jemu poklesly příjmy do toho rozpočtu. Teďka lidi dělají maximum všechno pro to, aby se vymanili z průběžného systému. Takže on vlastně sehrál tu roli a proto já říkám, že ta vláda ani neví, když se nechá řídit pokynami, jaké to má důsledky, tak ve skutečnosti oni jsou na tom s cash flow ještě hůř, než kdyby to neudělali. A pokud teda bych měl doporučit, a uvidíme, jestli se to nějaká politická síla zmocní, tak volby lze vyhrát mimo jiné na tom, že pokud se týká o penzijní systém,
tak lze doporučit aktuálně tři věci. Za prvé, veřejně, a to i prostřednictvím mediálního mainstreamu, či na odborných fórech, projednat cestu k co nejrychlejšímu sladění našeho systému penzijního, průběžného penzijního pojištění se současným rakouským. Ten rakouský prostě funguje, co tam dám, dostanu podle pojistné matematiky s odpočtem režijních nákladů a nějaký solidární báze zpět. Systém motivující, stabilní, fungující. Rakušani dávají míň a mají větší výplaty. Není problém, máme historické tradice, ty systémy se nerozešly do posud zásadním způsobem penzijní. My bychom mohli do 2 do 3 let mít systém, který by byl postaven stejně jako rakouský, což by mělo i řadu dalších aspektů. Že jo? Za druhé můžeme poskytnout určitý prostor pro alternativní pohled, který říká, že místo prodlužování paušálního doby odchodu do důchodu v období nepříznivého demografického vývoje, což je v letech 35 až 50, stačí, když vytvoříme dostatečně motivující prostředí k dobrovolnému individuálnímu prodloužení doby výdělečného uplatnění člověka. Kdyby normálně fungovala akademická sféra, tak už by si tlak tímhle směrem vynutil a bohužel se jí podařilo destruovat a teď probíhá proces dočišťování. A za třetí, a to je zásadní, a to by ten, kdo chce v těch volbách obstát, měl udělat, bude veřejně deklarováno, které zásady průběžného penzijního systému jsou neporušitelné, které jsou součástí základní společenské smlouvy a tak to je nutné chápat. Pokud se tohoto někdo zmocní, tak na základě toho může jednak vyhrát volby, ale jednak, nebo bez tohoto, nebude vyhrávat, i když bude v opozičních strukturách, bude živořit nějakým způsobem, ale hlavně zajistí stabilitu naší země v tom nejbližším období. Tahle vláda dělá naprostý opak. Jedna z takových cest, jak si ty důchodci mohou přivydělat, aniž by museli platit zcela nesmyslně daně, protože to není pojistné, to jsou daně, to je sociální a zdravotní, protože ty už to mají dávno zaplacené dopředu, tak na dožití. Ano, na dožití. Tak oni si, ti důchodci, vyjednávají tu dohodu o provedení práce. Tato dohoda o provedení práce je zdaněná 15% a ti důchodci ale mají právo po konci fiskálního roku požádat berňák, aby jim vrátili tu nezdanitelnou položku ve výši asi 24 nebo 27 tisíc, já teď nejsem si jistý. No a to se panu Stanjurovi nelíbí a tak chce ty důchodce, kteří pracují právě proto, aby nemuseli, a on taky si nemůžou vydělat víc jak 10 tisíc za měsíc, jo? Takže to nejsou zase žádné velké peníze, je to také přilepšení k tomu, aby mohli důstojně žít v tom důchodu. Protože ty důchody, většina lidí na to důstojný život nestačí. Tak on teďka začíná vést takovou agendu, aby tyto nezdanitelné peníze těm důchodcům zrušil. Protože ty lidi, kteří to dělají ještě při práci, tak ty si to odečítají v tom zaměstnání, ale důchodci jiné zaměstnání nemají. Co na to říkáte, že ještě takhle chce? No a teď už jsem tam četl diskuze těch důchodců. No Ježíš Maria, tak proč mě okrádají, když já už jsem si ty daně zaplatil a teďka mi ještě budu platit 15% pro nic za ní? No berg de berg, nesystémově, nemorálně. Nemorálně, ano, nemorálně. Já jsem tam dokonce v té diskuze jedné se dočetl, jestli taky nechtějí udělat takovou tu skálu starců, jako byla ve Spartě. No, dobře. Poslední otázka, protože máme málo času, tak ale probereme to ještě v té druhé hodině. Pane docente, a zase to je o té ekonomice. Jak si myslíte, že se tady Česká republika dostane z té spirály, klesající spirály toho vývoje vnitřního obchodu. Protože jsem zase četl spoustu článků o tom, že jsou nižší tržby v supermarketech, tragický propad tržeb je v hospodách, v restauracích, ve službách, zkrátka lidi šetří
A já se vždycky domníval... Šetří, anebo nemají už na to. Už jo? Nemají, to není šetření, to nemají na to prostě. Je pravdou, že hlavní aspekt HDP je vnitřní obchod toho státu? No, my tomu říkáme spotřeba domácností. Jo? To je naprosto dominantní faktor. A proto je potřeba vědět, že každá restrikce, třeba tu, o které jsme mluvili naposledy, to zdanění důchodců a nebo zrušení těch odpočtů a podobně. Všechno to, čím beru lidem peníze, tak je, jim dávám signál, bude hůř, šetřete víc. To je první věc, která snižuje spotřebu domácností. A druhou, že jim opravdu nezbývá na to, aby ti, kteří by i nechtěli šetřit, tak už na to prostě nebají. A tím, a to je ten ekonomický multiplikátor, který je potřeba mít vždycky před očima. Já přece tím, že peníze neutratím, já tím beru práci někomu druhému. Jo? Ano. Ano. A to je to nejhorší. Já tím beru možnost, aby se vyrobilo více piva, více kosmetiky, jo? Více toho, co bylo normální a včetně rozumných věcí, abych si mohl zaplatit vzdělání nebo abych pomohl dětem se vzdělávat. To všechny nejrůznější komodity nebo abych si pořídil léky, které jsou důležité pro to, abych třeba mohl déle fungovat. Jo? Léky je další aspekt, který bych chtěl... Všechno tohle beru lidem, čili já tím snižuji růst, tím snižuji výběr daní, čili to, co já jsem sebral těm lidem na tom, aby mohli utratit, tak já o to přijdu, že oni to neutratí, ale já z toho nevyberu daně. Je to politika, jak už jsem říkal, ten naprosto nekvalifikovaná politika, která vytváří tu spirálu smrti, ekonomický smrti. Ano, jo, že ano. Posílám tu ekonomiku ke dnu. Je to hrozný, je to tak. Pane doktore, my se ještě vrátíme po přestávce, která teďka bude, k problému léků. A pak už, vážení přátelé, můžete psát na pana docenta Valenčíka SMSky z dotazy, už teď na telefon 731 720 756. A potom, co si popovídáme ještě o té jedné otázce, ke které jsme se nedostali, a to jsou léky, tak potom bude už prostor pro vás i pro vaše telefony přímo do vysílání. Takže, pane docente, zůstaňte prosím připojený. Ve 8:45 se budu těšit zase naslyšenou a teď si dáme pár písniček, abychom si zvedli náladu. A tentokrát jsem vybral hodně trampských písniček, abych udělal zase nějakou změnu. Takže už se těším. Budu se těšit na slyšenou. Máme po přestávce a já volám pana Radima Valenčíka. Vždy ve střehu. Takže ještě jednou dobrý večer. Skončili písničky a my jdeme na další téma. A potom, vážení přátelé, znovu opakuju, můžete psát dotazy na pana docenta na telefonu 731 720 756 a potom i volat. Já jsem nestačil probrat ještě jedno téma v první hodině a to, co říkáte na to, že v první čtvrtině 21. století se Česká republika dostala do situace, kdy nemá základní léky. A když jsou sehnání někde na internetu na černo, tak jsou šíleně a šíleně předražené. Pana ministra zdravotnictví to nechává klidným. Tak jaký je váš názor na nedostatek léků v České republice? No tak nepamatuji. A to jsem byl v mládí dost nemocný, měl jsem černý kašel a podobně. Jsou už tady nějakou dobu a nepamatuju si, že by nebyly léky to, co se podařilo této vládě. Ale my jsme na začátku, tato vláda žene tuto zemi, naši zemi do destrukce a dokud se nezačneme efektivně bránit, tak bude problém za problémem gradovat. No já, je to úplně zoufalé. Já mám těžce postiženou pravnučku a vnučka mi říkala, jaký má ohromný problémy se scháněním těch různých medikamentů. Teď prodělala velmi náročnou operaci, zaplať pán Bůh, dopadla dobře. Nicméně ta situace je zoufalá. Vidíte nějaké zlepšení? Vláda chystá, nebo pan minister Válek, jak jeden můj známý říká, Ur Válek, tak ten už chce těm lékárnám udělat nějaké povinné rezervy, tak aby se nedostávalo, že by nebyly léky.
ten svaz lékárníků zase oponuje tím, že jim ty výrobci, kteří samozřejmě jdou po penězích, tak že jim nebudou ty léky dodávat. Myslíte si, že se to může nějakým způsobem zlepšit, anebo se to bude zhoršovat, jako všechno tady zatím vypadá? No, já jsem se vyjádřil už několikrát k tomu, že tato vláda je horší než kterákoliv z protektorálních vlád a žene zemi do tragédie. No. Tady otázka stojí jinak. Jak to udělat tak, aby se vládnutí této vlády co nejvíce zkrátilo? Já mám obavy, že z toho tím lidé moc neudělají a jsem přesvědčen, že i kdyby byly milionové demonstrace, tak právě protože tato vláda je podle všech jednotlivců jako celek bezostyšná, takže i kdyby bylo na těch náměstích 1-2 miliony lidí, tak to s ní ani nehne. Není to tak. Tato vláda začne ztrácet pozice, když ji začnou opouštět ti, kteří jsou kolem ní, a když je odpor vůči té vládě nekvalifikovaný. Prostě já znám ty lidi, kteří mají nulový intelektuální potenciál a dělí si kůži medvěda, který v podobě této vlády běhá jako po lese. Tady jsou strašně naivní představy, jak vést kvalifikovaný odpor vůči této vládě. A to je to, co nejvíce brání. Když jsme měli jednu diskuzi, byl na ní přítomen Petr Hampl, tak on mluvil o několika tisících. Já si myslím, že stačí 2,5 tisíce lidí, kteří byli schopni mezi sebou kvalifikovaně komunikovat a učit se od sebe navzájem, doplňovat se v poznání toho, o co jde, oprostit se od nějaké vlastní sebedominance a žít tím, že budeme lépe chápat, o co jde, a to naše chápání toho dění sdělovat druhým, prostě na bázi něčeho, jako je národní obrození nebo probuzení alespoň, tak tomu neustojí nikdo, protože síle ideí není schopna ta vláda vzdorovat, protože ji začnou opouštět ti, kteří jsou nejkvalifikovanější. A držet moc, jakmile začnou pouštět kvalifikovaní, a teďka samozřejmě budou podezíraví potom určitě kvalifikovanějším, tak to se nedá dlouho. Ale já nevidím jinou cestu k obraně. A je to dneska, co nejvíce drží vládu u moci, je nekvalifikovanost toho odporu vůči ní, která navíc umožňuje, aby různá ta hnutí toho odporu vůči ní byla velmi snadno provokatéry a konfidenty kontaminována. Ano, já mám informace o tom, že 30-40% z těch takzvaných vlastenců jsou právě nasazení. Ano, a ti se poznají podle toho, že budou říkat, lidem je to potřeba říkat jednoduše, to oni nepochopí, lidi musí zůstat hloupí, musí být jenom naštvaní a podobně. To je živná půda pro provokatéry. Jinak, vážení posluchači, přesně o tomto budu mít ve čtvrtek pořad na dopisy posluchačů. Přesně o tomto, co říká pan docent Radim Valenčík. Protože v pondělí, kdy je obvykle tento můj pořad, jsem tady měl tady včera doktora Ivana Davida, který dnes odlétal na schůzi do Bruselu, takže jsem ho chtěl vzít, tak jsem ho musel vzít v pondělí. A přesně o tom ve čtvrtek budu hovořit. A jdeme na ty otázky. Dobrý den. Kde jsou podle vás, to je otázka na vás, pane docente, kořeny rusofobie na Ukrajině, zejména u Ukrajinců se západní Ukrajiny, a to neuvěřitelné nenávisti k Rusům, píše a ptá se Mirek. Nejsou odborník na tuto věc. Já jsem žil v Oděse 5 let, kdy jsem studoval matematiku. Tam to bylo úplně jinak. Že? My jsme měli v Oděse všude ruské i ukrajinské názvy, čili tam byl na každé křižovatce byl Pěrechod a Pěrechyt, jako nápis v ruštině a i v ukrajinštině. Bylo tam to slavné milánské divadlo, tedy v podobě toho, kde byla většina těch her v ruštině. Občas tam byla také v ukrajinštině, ale kromě toho bylo ukrajinské divadlo, operita baleta. Tam jsem byl jednou, ale teda ne na ukrajinském opeře, ale byl jsem tam na šachovém utkání Korčnoj Petrosian, což byla nádherná podívaná.
Takže v té době tam převládala ruština, ale ukrajinština byla zastoupena. Žila tam etnika tři v podstatě dominantní, kromě potomků Francouzů, kteří zakládali, jeden z našich pedagogů byl potomek Francouzů, byla tam poměrně dost Řeků, čili to složení bylo pestřejší, ale taková tři velmi silná etnika tam byla, Rusové, Ukrajinci a Židé, fantastický, spousta mých spolužáků byla vynikající kluci i holky tedy z židovského původu a všechny tam žili. Oděsa byla takový otevřený město, jo? To bylo opravdu jako světové město ve smyslu toho, že se obchodovalo, byla tam velmi zastoupena akademická půda, Oděsa byla hrdá na svou minulost a na osobnosti, které tam se narodili nebo vyrůstali a ty problémy, které jsou dneska na Ukrajině, my jsme prostě tam nezaznamenali. Já jsem si ani nedovedl představit, že by mohly být. Jak je to v těch jiných částech Ukrajiny, na to opravdu nejsou specialista, kdy ty animozity vznikly, já nedokážu úplně přesně říct, protože tam byl nejenom na Ukrajině ruský vliv, nebo Ukrajina sama sebe definovala podstatně jako ruská, byl tam i polský vliv velmi silný a byli tam třeba že jo, kozáci také a jako takové svébytné etnikum. Těžko, nedokážu říct i ze znalosti toho, že jsem tam nějakou dobu pobýval, odkud se to vzalo. Fakt je, že Ukrajina se cítila diskriminovaná tou část Ukrajiny, tou existenci v rámci Sovětského svazu a snažila se kolaborovat s Němci. Vzniklo tam i velmi silné hnutí nacionalistické, co si budeme povídat, že jo, které se dopouštělo potom těch největších a nejbrutálnějších zločinů v podstatě na bázi ultranacionalismu ukrajinského. Fakt je ale také, že Německo se snažilo ten krajní ukrajinský nacionalismus, který tam vznikl svým způsobem regulovat, protože to bylo až příliš, to bylo i na Němce až moc. Pokud já zabývám historií, dělám ty své cykly, tak mám takový dojem, že jsem četl, nemám dojem, ale četl jsem, že ta v podstatě ta nenávist ne v takovéhle míře samozřejmě, tak ta neláska Ukrajinců k Rusům vznikla v době toho katastrofálního klimatické období asi 5 let, které pravda nezasáhlo pouze Ukrajinu, ale zasáhlo i Maďarsko, Polsko, i Československo tehdejší kolem. To bylo někdy ve 20. letech minulého století, kdy to řešil Stalin tím, že tam nastal hladomor, takže násilně přestěhovával ty rolníky k Uralu, kde ty klimatické podmínky, to znamená, že tam pršelo a normální počasí tam bylo, byly pro pěstování lepší, s tím, že tam byla ten původ té nenávisti. A jinak zase jsem četl, pane docente, nedávno, myslím, že včera nebo převčírem, že jenom 5% ukrajinských rodin doma hovoří ukrajinsky. Ostatní doma hovoří pořád rusky. Je to možné, no. Já jsem v Oděse zaznamenal v těch 70. letech ukrajinský, že by se někdo byl vůbec uměl ukrajinsky, tak jsem zaznamenal velmi zřídka. A to jsme byli na pokoji, jsme měli vždycky 2 Ukrajince. Nás bylo vždycky na pokoji 5-6 a byl tam 1-2 Ukrajinci v tom složení Rus, Ukrajinci, těch by tam byla většina a to, ale vždycky jsme mluvili rusky a vůbec nikoho nenapadlo, že by mluvili jinak. Tak ještě, no jdeme dál radši, už toho necháme, tohle. Jo a byli to zdůraznil velmi fajn kluci, jako na všechny vzpomínám, studovali dobře a myslím si, že byli prostě no, normální. Ostatně, když my máme u nás na univerzitě velké množství Ukrajinců a jsou to velmi dobří studenti, vůbec s nimi nemáme problém.
Jinak mimochodem, ono tam tu nenávist velmi, velmi podněcuje tisk. A to nejenom na Ukrajině proti Rusům, ale i u nás. Já tady jsem dostal od jednoho našeho posluchače totožný článek o řádění za koncem druhé světové války v nějaké naší obci, kde se v roce 2012 psalo, že tam vtrhla jednotka, německá jednotka vojáků a vyvraždila tu vesnici. A to se psalo v roce 2012, ale to bylo to výročí a v roce 2023 při témže výročí už tam psali, že tu vesnici přepadli ruští kozáci ve službách německé armády a ty Rusové, že tu vesnici vyvraždili. A přitom ten pisatel toho článku je tak nevzdělaný, nebo to dělá na schvál, že si nezjistí ty fakta, že tam opravdu byli kozáci, ale byli to ukrajinští kozáci. No, to je, tam docházelo k těm bratrovražedným bojům. Já bych ještě jednu věc řekl, že když vznikl Sovětský svaz, on nevznikl v důsledku přímém té listopadové revoluce v roce 1917, ale až, jestli se nepletu, v roce 1922, ano. Kdy Ukrajina a ještě jedna země do dneška má v OSN právo být samostatná, že jo? Tak se připojili a vzniklo to první rozšíření Sovětského Ruska na Sovětský svaz. Ale ta politika Moskvy byla vždycky pozitivní diskriminace, bych řekl. Neboli tak jako politika, dokonce i za toho Tondy Novotnýho, byla, aby si Slováci necítili, že se nejsou schopni prosadit, tak když je někdo ze Slovenska, tak bude mít větší šanci se kariérně uplatnit i v Praze. Jo, to tady fungovalo i za Novotnýho v omezené míře a potom samozřejmě ještě ve větší míře bylo na to i spousta vtipu. Ale to je normální, jestliže je nějaké silné většinové etnikum a chce udržet stabilní zemi, tak musí dělat svým způsobem určitou politiku vyvažování toho, že je silnější určitou preferenci toho. Ukrajina byla preferovaná personálně. Tady chodí o tom, kolik členů politbíra, kteří rozhodovali o okupaci, tak v 68. bylo Ukrajinci. Většina. Bylo Ukrajinců. Tak samozřejmě, že to je naprosto logické, že, jo, že je snaha podporovat to menšinové etnikum, aby se udržel ten velký celek. Jo? K tomu v tom Sovětském svazu docházelo a tehdy nebyl problém. Tehdy opravdu ty vztahy byly velmi, velmi bych řekl, ty historické křivdy přeboleli. Pozor, Oděsa se bránila 72 dní obrovské přesile. Armády vysloužila si a my jsme na to byli hrdí. Statut města hrdiny, protože se bránila a opravdu zuby nechty a všechny etnika, která tam byla, tak se bránila. A po celou dobu pokračoval odpor v tom oděském pozemí slavném, masivní odpor, takže Němci nakonec Oděsu vyklidili a nechali, aby okupovali Slováci a Rumuni, protože tím, že ona byla celá poddolovaná tou sítí chodeb, ze kterých se ta Oděsa stavěla, že jo? Protože ty chodby vznikly tím, že se stavila z toho materiálu, na kterém ta Oděsa stála, takže ona, ten odboj tam existoval poměrně mohutný, takže tam nebyly ani transporty židovské, protože tam to přešli do toho podzemí, nebo část byla evakuována pochopitelně. A tam bylo takové mírné soužití mezi těmi Rumuny a Slováky, takže Oděsané prodávali, zásobovali ty vojska samohonkou a dostávali léky a zbraně, že jo, z druhé strany. A také Oděsa se vzbouřila a před ještě příchodem armády tam vypuklo povstání, které bylo vítězné, přežilo
protože se část Slováků i Rumunů k tomu povstání přidala, to je také potřeba říci. Ano, Tam to je pravda. začínalo spojenectví sovětské armády s Rumunskou. A v tom povstání bojovali i Slováci a doufám, že do dneška v té aleji slávy, která je v parku Ševčenka, tak tam byl pomníček Janko Pavlíka, který tam padl. My jsme tam vždycky dávali květy. Jinak při osvobozování Československa, tak po samozřejmě po sovětských vojácích, kterých padlo nejvíc, tak největší ztráty přes 30 tisíc, myslím, že 38 tisíc ztrát měla právě rumunská armáda. No zejména v bojích u Brna, že ano, tam to bylo hodně... Ostrava a Brno, ano, ano. Zaplaveno ostravská operace a Brno. No. Ano. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer, Pepo. Jo, a ještě jedna maličkost, já se omlouvám, že rumunská armáda taky byla jediná, která v tom 60. moc se k nám nepřišla. Ano, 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 přesně tak. Čaučesku to odmítl, jasně, tehdy v 68. roce. Tak, Pepo, prosím. Omlouvám se, Jiří. Ne, dobrý večer, v pořádku, pane Valenčíku, v pohodě. Pepa ze severu. Já s tímhle nemůžu než jenom souhlasit, ale mě spíš zajímá jakoby ta otázka té naší Evropy, jo? Protože tím, že jsme v Unii a už to bude pomalu 10 let, co Merkel otevřela hranice Makrela a budou právě ty nové generace stoupat. Dneska vidíme třeba v té Anglii a tohle, že ty největší města už ovládají muslimové. A pokud by se měla změnit politika a jakoby přijít ta změna, tak si myslím, že právě začne se radikalizovat tato skupina, která to teď drží, jakoby, jo, a myslím si, že máme malou šanci, jako no. To je moje otázka, dobře, Pepo, díky. Děkuji moc, taky naschledanou. Naschledanou. Tak, co vy na to? Je to jedno z dalších rizik, teďka asi není to nejaktuálnější, ale bude působit, ale to všechno by nás mělo vést k tomu, abychom ze sebe vymačkali to, co jsme v dějinách vždycky uměli, prostě tu sílu ducha, to, že jsme byli schopni být dobří. To jsme dokázali jak v období vzniku raného české státnosti na bázi knížectví, později království, tak v období husitské, kdy jsme byli na čele s těmi myšlenkami, které předešly ty pozdější reformní snahy, tak v období národního obrození, tak v období předválečném, kde se zapomíná, před druhou světovou válkou, my jsme byli přece země, která jako první upozornila na nebezpečí nástupu fašismu v Evropě, a to v podobě literárních děl. Ano, ano, ano. V podobě divadelní produkce, myslím, Voskovce a Willicha, tím, kolik jsme investovali více než Francie v poměru k HDP do budování, opevnění a výcviku armády a tak dále. Takže vrátit se k těm nejlepším tradicím a místo toho, aby jsme my dneska byli ti, kteří tu Evropu strhávají do stále většího průšvihu, a když se některý evropský politik ozve, že se dostáváme do podoby takové, jakou západní Evropa nikdy nepamatuje, tak aby místo toho jsme toho politika pomáhali likvidovat s pomocí našich takzvaných přátel, kteří mají prsty v Nord Streamu 2, tak aby jsme dělali politiku, která je důstojná tradicím České republiky. Dozvono taky, pane docente, ale v tradici České republiky patří konfidentství hodně, kolaborace. Taky tady tam bylo hodně. Ano, ale ta byla vždycky jenom pod nadvládou cizí moci, a tak to si přiznejme, že jsme momentálně pod nadvládou cizí moci. Přesně tak, tak proto taky je tolik kolaborantů, včetně naší vlády. Ale jdeme dále, dobrý večer, Vesvolek. Ať už je situace v naší kotlině jakkoliv složitá a tristní, přesto pevně věřím, že ty intelektuálně a morálně vyprázdněné osoby, škůdci národa, budou stát jednoho dne před soudem a budou adekvátně potrestáni. Děkuji předem
panu Valenčíkovi, že se mnou souhlasí. S pozdravem, Jiří Langmajer. Víte, já tam neúplně souhlasím, protože ať jdou k čertu, ale mě vůbec nezajímá. Oni sami budou potrestaní svojí psychikou. Oni nemají šanci utéct a ti, kteří dneska je jako maňásky ovlivňují, tak ti se na ně vykašlou. Oni dneska možná prožívají mnohem horší traumata, než řadový občan, který nemá, který v těch hrnících nemá dost peněz, aby dožil konce měsíce, tak oni jsou na to možná psychicky ještě hůř. Další dotaz. Dobrý večer. Děkuji za ten dotaz, protože já jsem to zapomněl říct. Dobrý večer. Jaký je váš názor na to, že ti Grázlové plánují zamezit jednorázový výběr penzijního spoření? To nám budou naše peníze přidělovat po stovce? Ostatně jich sviňárny ani nekomentují. Děkuji za výborný pořad a přeji vše dobré. Blanka T. z Brna. Paní Blanko, děkuji. Já jsem, když jsme se bavili o těch v té první hodině, jsem právě na tohleto, co tahle vláda chystá, zapomněl. Tak pane docente, je to svinstvo, že nesmí člověk nakládat? Je to retroaktivní a týká se to majetku, je to znárodnění. Jo, to je něco, co nemohou udělat. Samozřejmě, že když tomu nezabráníme, tak to mohou udělat, ale je to něco naprosto nehorázného. Ano. A je to samozřejmě kontraproduktivní, ale to je pořád, to říkám, ta vláda to dovedla do situace, kdy chybí tok peněz, cash flow, aby průběžně financovala, mimo jiné i to, jak to rozkrádá tu zemi. A to, kolik těch peněz jde na věci, které nemají s politikou naší země v pozitivním smyslu nic společného. Braňme se. Jo? Co mám víc říct? Jako ta vláda se slíkla tak do náhle, ona také už má důvěru 25%, když si uvědomíte. Ani ne, 20. S rodinnými příslušníky, ani ne, já vím, 23. Patrně méně. A to ještě podle oficiálních průzkumů. Ano. Kolik lidí je napojeno přes tuto vládu do přímého rozkrádání země, nepostižitelného právně? Kolik lidí, naprosto primitivních omezenců, se dostalo do funkcí, na které by nikdy nemělo a pobírají za to horentní sumy? A tak to, že ono to dá ten kvintil, jo, tu pětinu obyvatelstva. Takže dneska ve skutečnosti té vládě už nevěří i oni sami si, jako jejich nejbližší okolí. To je naprostý rozpad a to, co prostě díky novinkám prošlo z toho, jak ona sebe sama vidí, slovy Fialy a ministra zahraničí Paskeho, tak to je prostě tragédie. Měli by balit kufry. Je to tragédie. A jinak mimochodem, já se budu zítra ptát našich právních zástupců. Dneska by měl být termín, kdy se mělo podat dovolání nás, co jsme byli odsouzeni, k nejvyššímu soudu pro porušení zákona, to znamená, u nás v našem případě byl porušena zásada rovného procesu, protože nám nebyl připuštěný jeden jediný důkaz hovořící v náš prospěch, tak se budu zítra ptát, jestli to dovolání bylo podáno. Mhm. Tak to je jenom na okraji, protože dneska bylo 29. Nebo je. Jdeme dál. Dobrý večer. Pane docente, jaký je váš názor na to, že ti Grázlové plánují zamezit jednorázový výběr? Ježíš, to jsem četl teďka. Takže to se omlouvám. Tady se mi to objevilo dvakrát. Zdravím vás oba. Papež František ve své zdravici z Vatikánu říká 25. srpna v Teremostu požehnal Rusům jako potomkům velikého Ruska a vyzval je, aby s matkou Rusí křičeli dál. V Kyjevě je z toho hotový poprask a všichni se bojí, že Vatikán tím nepřímo označil Rusy za vítěze války na Ukrajině. Ivo od Třebíče píše. Ano, taky jsem to četl, že to tenhle ten papež prohlásil. A z těch svinstev, co napovídal, tak tohle to byla jedna z mála rozumných věcí, které jsem kvitoval s povděkem. No, Vatikán nemá sice moc divizí, že jo, jak je ta slavná Stalinova otázka, že jo? Pamatujeme si to, že? Ano. Ale že by byl málo informován a že by
jenom tak něco hodil do větru, to z toho nepodezírám. Vatikán patří mezi, no už díky tomu, že má monopol na zpovědní tajemství, že? Tak patří mezi nejlépe informované instituce na téhle planetě. Tak asi ví, co říkal. A nebo možná už zestárl, že neví, co říká, ale to ať si každý posoudí sám. Já bych spíš spolíhal na to, že Vatikán je dobře informovanou institucí. V tomto případě si to myslím taky a uvidíme, i když podle pane docente, co říkáte, když čtete náš mainstream, tak já jsem si četl ty články a říkal jsem, sakra, já pořád už čekám, kdy se na těch novinkách nebo na těch seznam zprávách objeví informace, že Ukrajina vítězně obsadila Moskvu. Protože to je možné, ale ono, to není tak jednoduché. Vy můžete zaplombovat Rádio Londýn, Rádio Moskvu a stejně musíte přiznat, že jste prosrali to u Stalingradu. Jo? Ano. Tak to je něco podobného. Ono se dá i informace cenzurovat, ale v období Al Jazeera, tak už je to ještě mnohem obtížnější. Jo? Takže já myslím, že dneska přece jenom je svět poměrně dobře informovaný a patrně ne náhodou se objevila pro některé nečekaná zpráva o tom, jak obrovské jsou oběti a že jsou marnice přeplněné a tak dále na Ukrajině. Jo? Někteří z toho byli šokovaní, že si to někdo vůbec dovolil napsat. Že jo? Ale bylo to celkem jasné tohleto. Jdeme dál. Dobrý den, výborný host. Slyšel jsem, že v té Ukrajinopoště je manžel té Tymošenkové, která byla za něco odsouzena. No, za defraudaci 3,25 miliardy dolarů. Co ukradla. Držím palce, píše Láďa. Taky jsem to četl, pane docente, že v té Pošta Nova ukrajinské je zainteresovaný právě ten manžel té Julie Tymošenkové, kterou Porošenko tak slavnostně omilostnil, když ležela ve vězení na smrtelné posteli, jak jsme se dočetli za Juščenka. A za dva dny potom, co ležela ta fotka, co tam byla vidět, tak tam ležela chudák, smrtelně nemocná, tak za dva dny na to vystupovala veřejně, no a protože se drala opět k moci a oni vědí, co je zaš, taky odstavili. No, ale jestli tady využila, já nedokážu posoudit, jestli je to nějaká hra, která sleduje větší strategický záměr, nebo jestli se tady prostě využila díra na trhu, protože to, co udělala ta vláda, jinak podle mě hlavní důvod redukce poboček bylo zašantročit ty objekty tak, aby jednak se členové, kteří jsou u moci, tak aby se co nejvíc nabalikovali a jednak aby získali to cash flow, jo, kterým fakt chybí. Jo? A jestli tím vznikla díra na trhu a někdo ho obsazuje, tak mě nevadí, že to je Tymošenková, jo? Ať ho obsadí. Já bych to typoval spíš na toto, že to je využití té díry, kterou vytvořila tato vláda, jedna svojí hamižností a jedna tím průšvihem, do kterého dostala sama sebe. No samozřejmě, já už jsem četl, že a teďka poslouchejte, co jsem si přečetl. Tu ústřední budovu České pošty tak se má prodávat zájemci za 35 miliard korun, nebo za 3,5 miliardy korun, za 3,5 miliardy korun a vedení té zbytku České pošty uvažuje, že se potom u toho nového majitele vyjedná nájemní smlouvu. Tak to je přesně to, co jsem jste hovořil. Někdo se nakapsuje, a pak samozřejmě se tam bude platit nájem a budou tam pořád. Tam jsou dvě věci, nakapsovat se a současně získat aspoň něco jako cash flow. Ano, ano, ano. Jo, takže je to opravdu sviňárna a mě spíš zaráží ze země, která je totálně ekonomicky v rozkladu, protože já jsem si taky přečetl, že ukrajinská ekonomika, a to prosím už před tou invazí, před tou válkou, loni v srpnu únoru, tak na tom byla hůř než Moldavsko, které bylo počítáno za nejchudší stát Evropské unie nebo Evropy, jako geografického celku. Takže zrovna ona, ale tam jsou ty pracháči, ty oligarchové, kteří vydělávají právě na té chudobě státu. To je pravda. No a mají i ambice rozšířit to i za hranice Ukrajiny, že jo, co si budem povídat. Přesně tak. Další dotaz.
Dobrý večer, ptám se na postavení důchodců a zdravotně postižení mé není dobré. Eva Ústí nad Labem. Léky, zdraží se služby. No, všem postiženým se zdraží služby nebo omezí se služby, to je celku logické, ale hlavně lidé se určitým zdravotním postižením mají vyšší spotřebu léku, stejně tak jako lidé starší, no a ti to samozřejmě pocítí na doplacích. Já jsem si teďka beru taky léky jako starší člověk na tlak, na cukr a na cholesterol a na srdce. No a vždycky jsem připlácel okolo 600 za ty léky na půl roku. A já jsem tam byl minulý týden a v pondělí včera jsem si bral druhou polovičku, protože tam všechno neměli. A já jsem zaplatil, pane docente, v celku víc jak dvojnásobek, 1530 korun oproti minulému půl roku. Jo. Takže i tady je vidět existence funkčnost naší vlády. No samozřejmě, ale to jsme tak v půli nebo v třetině cesty. To, jak já vidím, jak obtížně se formulují síly, které jsou schopny to zastavit, tak si budeme muset zvyknout. Já vím, že se to nerado poslouchá a po slově špatných zpráv se popravují, jo? Ale nedělejme si iluze, nedojde k obratu tak brzy. Musíme spočítat s tím, že to dojde ještě dál a začít opravdu spoléhat na to jediné, co máme, na kvalifikovaný odpor. Zdůrazňuji kvalifikovaný. Na nekvalifikovaném odporu se přiživí kdejaká verbež a navíc ten je snadno rozhledatelný. Toto lidem pořád nedochází. Pane docente, a teďka mám tady dotaz zase ze studia, protože jsem se na to teď vzpomněl. V našem mainstreamu, konkrétně na Seznam zprávách, existuje fotka pana prezidenta, který nabádá jakoby lidi, aby si za 4 000 koupili nějaké akcie ČEZu, že potom budou mít výnos 40 000 korun. A já mám přitom informace, že nic takového ČES neplánuje a že ty peníze jsou podvodně lákané a policie nic s tím nedělá. Já nevím, jestli s tím policie nic nedělá, já jsem to sledoval okrajově, vůbec jsem na to nereagoval, protože podle mě to bylo od počátku podvod. A je to dokonce i hanobení hlavy státu, no podle právě. Mě paragraf. A že s tím nikdo nic nedělá, je velmi podezřelé, ale není to to, co bych sledoval. Tomu tazateli řeknu něco lepšího. Sežeňte si, nebo pro všechny posluchače, sežeňte si film, jestli z toho neviděl, a když jste to viděli, tak se na něho podívejte znova. Bohužel se nedá celý stáhnout na YouTube a není tam ani ta klíčová scéna, až přijde Kocour. Film velmi aktuální, odehrává se v Telči, vy si ho pamatujete. Ano, samozřejmě, nádherný film, kde já jsem se úžasná, hrozně pobavil. Úžasná tam je Magda. Ta scéna, která při té nádherně hudbě inspirované Zauberfléte od Mozarta, jak sundají tomu Kocourovi brejličky a jak tam všichni tančejí a přebarvují se podle toho, jestli jsou podvodníci, nevěrníci, lháři, anebo zamilovaní. Zamilovaní je to pozitivní, že jo? A tam tu roli největšího sviňáka hraje Sovák jako ředitel školy, který najednou se přebarví do červená, oni všichni ti lidi říkají takový hajzlík a on se přebarvil do toho pozitivna, jo? To v tom filmu je to, čili Vojtěch Jasný s Verichem. A jak on to tak najednou se do hněda, do zelená a tak dál. A já, když jsem si na to vzpomněl, když jsem viděl ty známky, jak jsou krásně obarvený, ten aršík, každou jinou barvu, a ti lidi říkají, je, je to chameleon. Tak ať se lidi podívají na ten film, až přijde Kocour na tuhle scénu a položí si k tomu ten aršík těch slavných známek našeho pana prezidenta. Já jsem z toho měl docela zážitek. Ono taky hodně, a zase musím říct, je dobrý film Kurva hoši guten tag. Já když jsem ten film Věry Chytilové viděl poprvé v 90. letech, tak jsem ho nedokoukal, protože jsem říkal, to je strašná kravina, co se na to dívat nebudu. Teprve teď, když jsem to, no teďka, ale před nějakým 2-3 lety,
Když jsem to potom viděl znova, po zkušenostech, které máme za celou tu dobu, tak jsem si říkal, pane docente, ta Chytilová byla vizionářka. Ona totiž to češství, takové to negativním slova smyslu a to zbohatlictví, ona to ukázala jako vizionářka. No a tam hlavně závěr toho filmu, že jo? Přesně tak. Když on vypadá, že úplně skončil, ano, teď ano. Mu přijde to školy a on říká, a teď si vás koupím všechny. Ano. To ona uměla, baba jedna, že jo? No právě. Byla dobrá. Byla, no. Já jsem jí malem jenom přijel autem, protože jsem měl kolem botanický, teda ty podvinicí svatý Kláry od zoologické zahrady a ona tam měla přechod kousek od sebe a ona vešla, vůbec se nedívala, vešla mě přímo. Jej, teď nám to vypadlo. No, to je rázná babka. Tak se nám na závěr po našeho pořadu zvlášť... Ne, už to funguje. Už to funguje. Takže jsme se dostali... Já už tady... v té vilce tady mám jdem teďka opuštěna. V tom spodním konci botanické, jak je ta cesta na tu lávku trojskou. Tak jo, tam ona jo. Já jsem teda dělal, ještě když jsem byl v novinách, tak jsem se spoustou lidí dělal rozhovory, ale s paní Chytilovou jsem jako nikdy ani nedostal zakázku, abych to šel s ní udělat, abych se vám přiznal, ani jsem potom netoužil, protože já jsem si říkal, že to je herdek baba, co jsem jako o ní slyšel. No, nicméně, slyšíme se, pane docente? No, tak nám na závěr vysílání ten Skype nevydržel, já to zkusím zavolat. Ale vydržel, on jenom trošku zlobí. Jo, vypadává to. Mně se nevyzvodně líbila kalamita. Kalamitu já prostě považuji za její vrchol. No, já bych řekl, že ten kurva hošiku, tak, to se mi zase... Není špatný. Líbilo. Ale zjistili jsem, že ono mnoho těch starých filmů má... jak třeba a všude Kocous, jak se vzpomenul, tak ono to má takovou skrytou vizi i do dnešní doby. Když to člověk viděl tehdy, tak to ani nepoznal, ale když to porovnávám teď, tak si, já se koukám teda hodně na staré filmy, na ty moderní nemám nervy a nelíbí se mi. Jsou teda některé výjimky, ale většinou ne. Já si říkám, on musel vědět, ten autor, ten scenárista, ten režisér, co se tady bude za těch x let dít. Mám teďka na mysli třeba Formanovi Hoří má panenko. No to jsou všechno geniální filmy, ale jinak z poslední doby Slováci také ještě mají funkční kinematografii a natočili teďka film Invalida, jestli jste ho neviděl. Neviděl. Dá se stáhnout z Netflixu, jmenuje se to jednoduše Invalida. Hraje tam ten cigán náš, ten sympaťák. Jo, Godla. Jo, ten film je to taková crazy trochu, ale má i ten humanistický, ten doporučuji všem. Je to poměrně snadno stáhnout a než koukat na ty blbosti, co jdou v televizi, podívejte se, Invalida, budete se bavit od začátku až do konce. Čili pořád jsme ještě schopni točit kvalitní filmy. No. Říkám my, tak já pořád se ještě považuji za člověka, který je federálního typu. No. Já mám mezi Slováky taky hodně příznivců, ale když už jsme u toho, já nemám rád lidi, kteří po víc jak čtvrtstoletí od rozdělení křičí, že jsme se rozdělili neprávně a není to pravda. Já jsem tady měl ústavního soudce tehdy, pan Bušec na pravdě Božie, a ten říkal, že to bylo rozhodnutý sněmovnama, ústavní většinou, a ta právě v té ústavě tam bylo buď že referendem, anebo ústavní většinou obou komor sněmovny lidu, sněmovny národu, a tam to prošlo. Takže a druhá věc, já mám mezi, říkám, hodně přátel a ti mi říkají, proč nám chcete sebrat naši republiku? Co pan Marček, Petr Marček mi to říkal, když my jsme o ní usilovali víc jak 1000 let, tak proč by to teďka chtěli těm Slovákům brát? Já byl u toho, já byl federálním poslancem v době dělení a samozřejmě jsem hlasoval proti a vím do detailu, jak to bylo.
Samozřejmě, že to prošlo tou ústavní procedurou, ale za spoustu podrazu a až na potřetí, jo, byly dva mečboly, které neprošly. Dvakrát, oni už byli přesvědčeni, že to projde a dvakrát to neprošlo, prošlo to až na potřetí. A já jsem tehdy, můj hlavní argument byl, a za to mě jako poděkovali někteří poslanci ODS, kteří také s velkou nechutí za to hlasovali, že to oslabí pozice obou následnických států. Ano, tak, to je pravda. Že to přivede do existenčních potíží. Ano. To jsem tehdy vystoupil, ten můj projev. Oni mě tehdy potřásli rukou a říkali, ale budeme dělat všechno, aby k tomu nedošlo. Jenomže pozor, ta dnešní ODS už není Klausova ODS, ale je to Havlova ODS. Tam došlo k největšímu převratu. Přesně tak. Přesně tak. Takže, vážení přátelé, naši posluchači, tímto skončil náš pořad s docentem Valenčíkem. Děkuji za to, že jste si na nás udělal čas. Byl vynikající, hodně sledovaný. Opravdu jste měl ohromnou sledovanost, pane docente. A já se zase za čas ozvu, abychom si udělali nějakou analýzu těch problémů, které se tady určitě budou vrstvit. Takže ještě jednou děkuji moc. Já taky moc děkuji těm, co se bude stýskat, můžou každodenně se podívat na můj blog, najdou ho podle mýho jména a můžou si přičíst, co si momentálně myslí. Tak, to bylo závěrečné slovo docenta Radima Valenčíka. Vážení přátelé, pane docente, ještě jednou děkuju a přeju dobrou noc. Dobrou. A vy zítra tady budete moci poslouchat o 19 hodin. Budeme se bavit také o ekonomice, budeme se bavit o energiích, budeme se bavit o průmyslu a budeme se bavit s energetickým odborníkem panem Vladimírem Štěpánem. Bude to trochu jiná debata, než byla dneska s panem Radimem Valenčíkem, ale já si myslím, že to bude taky velmi zajímavý. Takže vy, kdo budete chtít sledovat Vladimíra Štěpána, tak máte možnost zítra v 19 hodin. Ode mě je to taky všechno, já se s vámi loučím a dáme si na závěr trochu brontosaurů. Ode mě je to vše, přeji dobrou noc.